Změny rozdělení vzdušného prostoru proběhnou mimořádně k termínu 15. října. Obvykle jsou publikovány v dubnovém termínu před zahájením letové sezóny. Je nezbytné upozornit, že s největší pravděpodobností následující 2 termíny publikování změn proběhnou také na podzim. Důvodem je sladění s termíny přechodu na kanálovou rozteč 8,33 kHz. Letecká informační služba vydává k termínu 15. října novou leteckou mapu České republiky ICAO 1:500 000. Ta bude platná od tohoto termínu do konce roku a pro celý rok 2016. Letecká mateřská asociace plánuje vydání letecké mapy České republiky 1:500 000 pro své členy před zahájením následující letecké sezóny v dubnu 2016. K tomuto termínu plánuje vydat také mapy 1:200 000 pro členy Svazu ultralehkého létání. K jakým změnám v rozdělení vzdušného prostoru dochází? Mění se vertikální i horizontální hranice řady prostorů. Některé zanikají, jiné nově vznikají. Aplikují se formáty označení prostorů bez mezer, tedy mimo těch mezi označením a názvem. Například LKTSA 2C, mezera, březina. Všechny změny uspořádání vzdušného prostoru jsou publikovány opatřením obecné povahy. To je veřejně dostupné na webu UCL na adrese uvedené na obrazovce. Avšak jinak než jejím přímým zadáním do adresního řádku webovského prohlížeče není běžně dostupné. Samozřejmě jsou změny publikované také na webu LAČR, a to v aktualitách. Zde ke stažení je mapka s aktuálním rozdělením vzdušného prostoru. Výčet a popis změn je dostupný také v bulletinu Pilot číslo 10 2015. V jeho příloze naleznete i populární mapku s nákoleníkem. My se budeme dále zabývat pouze těmi změnami, které mají význam pro sportovní a rekreační piloty, a to ve spodním vzdušném prostoru do Flight Level 9.5. Při návrhu úprav zakázaných prostorů, to je takových prostorů, kde je chráněno pozemní zařízení před pádem letounu, byl jako standard přijat požadavek na co nejmenší horizontální rozměr prostoru pokrývající dotčené stavby. Vertikálně se uplatňuje princip letounu s klouzavostí 1:6, kterému v kritickém místě vysadí pohonná jednotka tak, aby byl pilot schopen doklouzat mimo chráněný prostor. LKP-1 Pražský hrad se nově ocitá uvnitř zvětšeného prostoru LKR-9 Praha, kam není umožněn přístup jednomotorovým letadlům. Pro lety sportovních létajících zařízení tedy nemá změna praktický dopad. LKP-4 Vlašim zůstává i nadále ve tvaru trojúhelníku, pouze se o něco zmenšuje. Kruhový tvar by vzhledem k rozmístění chráněných objektů byl zbytečně velký. Tvar LKP-6 Semtín je na místo původního čtyřúhelníku nově tvořen kruhem o poloměru 1,15 námořních mil. Ten pokrývá chráněné objekty a zbytečně neomezuje létadla prolétávající severem CTR Pardubic. Navíc změna názvu z Bohdanče na Semtín příhodněji vyjadřuje chráněný objekt. Animace názorně ukazují rozsah změn, ke kterým došlo u prostoru LKP-4 Vlašim a LKP-6 Semtín. Ruší se 2 nebezpečné prostory LKD-4 Hostim a LKD-6 Strážovice. Připomínáme, že jiným opatřením obecné povahy byl již publikován nový nebezpečný prostor LKD-8 Dolní Dunajovice 3. Jedná se o prostor pro vypouštění havarijního odtlakování podzemních zásobníků zemního plynu Dolní Dunajovice. Prostor se nachází jižně od jihomoravské nádrže Vodní Mlýny
a předpokládaná četnost odpouštění plynu je méně než 1krát ročně. Prostor bude aktivní celoročně v režimu H24 vertikálně od země do 1000 feetů. Prostory leteckých střelnic LKR-1 Boletice, LKR-2 Březina, LKR-3 Libavá, LKR-4 Hradiště a LKR-5 Brdy se převádí na prostory TSA. To znamená, že se prostory LKR ruší a namísto z nich vzniknou nové TSA. Prostor LKR-6 Prostějov se převádí na TRA-6 Prostějov. O prostoru LKR-9 Praha již byla řeč. Zvětšuje se na poloměr 3 námořní míle a jeho střed se posouvá poněkud západně ze Žižkovského vysílače na hlavní nádraží Praha. Prostor nově přikrývá také LKP-1 Pražský hrad. Důvodem změny má být rostoucí aglomerace Prahy a zvýšená potřeba její ochrany. Jedná se o prostory leteckých střelnic převedené na prostory LKTSA. V prostorech probíhají OAT lety. To je lety vojenských letadel mimo pravidel ICAO. Dílčí části těchto prostorů, které jsou označovány písmeny A, B, popřípadě C, přikrývají jednotlivé vojenské střelnice. Nově na 3 označené části A, B a C rozdělen také prostor LKTSA 2 Březina. Pokud jsou na dílčích částech prostoru plánované pozemní střelby, mohou být tyto části prostoru plánovány a aktivovány odděleně. Zásadní změnou oproti minulosti však je, že v době aktivace není možný průlet letadel všeobecného letectví těmito prostory. V případě LKTRA-6 Prostějov se jedná o pouhou změnu charakteru prostoru bez faktického vlivu na provoz všeobecného letectví. LKTRA-61 Kopidlno a LKTRA-62 Nymburk zůstávají v původních horizontálních hranicích. Avšak nově prostor LKTRA-61 Kopidlno namísto dosavadního vertikálního rozsahu od země do flight level 9.5 bude končit již ve 3000 feetech. Eliminuje se tím situace, kdy je prostor využíván ve vyšších výškách a zbytečně aktivací od země blokuje nízké výšky. LKTRA-72 Opočno se mírně posunuje východním směrem. Dopad na všeobecné letectví je malý, jednak protože východně zůstává dostatek volného prostoru k Orlickým horám a také proto, že prostor je statisticky využíván poměrně málo.
Nakonec představíme změny, které se všeobecného letectví od 15. října dotýkají nejvíce. Zásadně se mění prostory v okolí vojenského letiště Náměšť. Zcela se ruší dosavadní nepřehledné prostory LKTRA 54, 82 až 85 a namísto nich se zavádí prostory LKTRA 11 až 18. Vzhledem k tomu, že takto uspořádané současně aktivované prostory by značně omezily provoz všeobecného letectví okolo Náměště a zásadně by omezily provoz ploch Třebíč, Miroslav a Miroslav Aircon, bylo s armádou České republiky dohodnuto, že se za normálních okolností nebudou souběžně aktivovat dva sousední prostory. Tím vždy zůstane volné průletiště pod téma Náměšť. Oproti současnosti se navíc zřizuje prostor LKTRA 10, navazující jihovýchodně na CTR Náměšť od země až do spodní základny téma. Nicméně zůstalo zachováno hojně využívané průletiště mezi CTR Náměšť a Brno pod téma obou letišť ve směru severozápad jihovýchod.